Sebix a dneska jsme tu s Kevinem. Čau lidi. No tak chci, počkej, ne, bravo, bále. Máme dva. Počkej, já se podívám na tvé paňáky, máš všechno. Počkej, co je? Já mám dáhodný špatný. Ale pojď, blíž ku mně. A prostě nedáš Mika. Nejsi Mika. Vem si Mika. Miko je lepší. Pojď. Jsem totiž dělal koordinace a bože, ale teď hraju na mým druhým účtě a teď třeba bych dát. No, takže jdeme, počkej, kde seš? Tady jsou děl. Stu? Já jsem zapomněl vlastně. Ne. Léke, co? -2 pohárky, to ne. No pojď. Kolik máš ty pohárků? A teďka jsem na Vánoce dostal PlayStation 4 a FIFA 24. Máme Fonko, jako Fortnite, takže budu teďka vydávat své videa vlastně skoro každý den. PlayStation 24? Ne, 4. Jo, ty jsi říkal ne. PlayStation 24. Takže znamená, že teďka budou vycházet různý videa a tak. Ale kdybyste nevěděli, no tak Sebix má toho Spajka. To vůbec nevědějí, vůbec to nevědíš, to je skin. Ten skin není skoro vůbec ani trošku jako starý. No právě, že on je nový, no. Showdown. Já jsem tady. A ti jdu pomoct. To jsou. A nosa. Nechoď, beze mě. Nebo tak, dělej, jdeme. Ne! Ale aspoň druhý. No. Tak. Ne, rare. Počkej, za kolik budu? No pojď. Legendary nebo Mythic. Ne, mě padl Mythic a mě nespadl kámo Brawler. Nebo tohle bylo mimo videa, ale já jsem normálně měl Mythic. Dneska za ty dárky Ne, jsme dělali dobrý. ten 14. den, nebo já teď nevím jaký, asi ten 12. Nebo já nevím jaký den. No tak prostě dneska jsme prostě dostali ten, jak se jmenuje, Legendary Star Drop. A kámo, ti tam prostě musela padnout ta, jak se jmenuje, bandita. Pozor, to je Franky. Tam to, jak se jmenovala? Easy. Dita, bandiku. A já jsem se úplně z toho poslal, že kámo písej mi padá nějaký dobrý paňák. To pojď showdown. Ale prostě, to si kámo sám mohl vidět. A? Vypadně. Co? Já dal double kill. Ne, já jsem dala toho. Aha. Jo, a kdybyste neviděli, no tak 11. den, no tak jsme prostě dostali Dark Angel Code. No, ale my to nepoužíváme moc, protože my jako věříme v Bohu, takže a prostě Dark Angel, no ne. No prostě já jsem se jenom jednou koukl, já jsem si dal Kolet. A tam je Miko vzadu. No, Aha, jít já jsem se ani nevšiml. Tady bude pozor, tady bude u mě Miko. Tady bude Miko, dobrý Mikuláš, Dobrý, já jen umírám. Se vyhýluju. Dobrý, já jsem se, že už takový Kámo, dávej si pozor. Tady hitbit. Ale on má tam to. Andora Prnč. Kámo, jak? -2, kámo, ale. Někdy nějakého jiného Brawlera, takže jo. Ale ty furt hodíš do lovíčka a potom
A tady je ten Dark Angel. No, prostě se nám trošku nelíbí, protože už jsme prostě... Věřící v Bohu. Křesťaní. Počkej, tu je tu? Kámo, ale já ho prostě nemůžu. Dobrý. Jackie Chang. Čau, Vlogmas. A kdo hraje Fortnite, tak můžete napsat do komentářů. A jestli už, ale dneska by tam měl být nějaký nový skin. Na Takový toho. ten stromeček, ale zadarmo. Jo, a zadarmo, úplně dobrý. Takový typ dárečků ve questách. Kdybyste si ještě nehrajete Fortnite, tak si ho můžete stáhnout, ale potom, že jo, můžete Co to bylo? otevřít 12krát zadarmo dárky. Ne, Já jsem to minule dělal za 9krát. pojďme. Protože máme Kevin, jdi ze zhory, na Káro ze zhory. máme PlayStation. Tady je ten Dark Angel. To jsem dead? Ne, tady nejsem. Buď rád, že jsem chtěl to No moc ne, hej. Hej, tam je ve kšovíčku B. Nebo B, spíš. Dávej si pozor, bomba si na silný, já jsem s tím minule hrál, já jsem s tím dával jenom viny. No, tak to vidím, jak je silnej. Ale ne, protože on je navíc, že jo, na dálku. Nice! Kámo, tolik z toho baze spadlo. Penny versus, jak se jmenuje? Jessie. A vyhrála Jessie, protože své robůtky dala. Takže tohle by bylo všechno. Pokud chcete víc videí, tak dejte like a subscribe. Tak čau.